Ale já nevím, my jsme to dělali minule, že jsme to tady pochopili a normálně jsme to zhabili. Říkáš 2, jo? No, asi to stačí. Vypadá dobře ten tabák. Začínám to svaknout? Nechápu. Si taky potřebuji pořídit plombovací pistoli novou. Jo, na jídlo, ale no jasně, no. Tak to je to samý, to je tohle, že jo? Jasně. Něco to hrozně připomíná, nedokážu si vzpomenout co. Jen ten tabák sám o sobě. Že kromě toho, že to voní jako borůvka, to voní trošku i kořeněně. To řekni tam říkám. To ještě ne. Skoro jsem to říkal, že ale to ne. Ne, mě to připomíná půjč. Jo, zase. Už ve všem cítíš rum. Jo. Čím to bude? Hrozně to kolísá příchuť od příchutě. Něco je skvělý, něco je horší. Vím, že třeba jejich vanilka mi přišla vždycky hrozně slabá. Ale záleží jaká várka. Třeba dřív byla dobrá. Před takovými 4 rokama. Teď už to všechno lešlo do mě, takže jako já tady k tomu přistupuju s rezervou. Ale vidíme. Fakr borůvka, je to novinka na trhu. Máme to tady úplně poprvé, ještě jsme to nikdy nekouřili. Naložili jsme to do Amy UFO, funnel, k tomu originální setup. Tady ta borůvka je úplně nová příchuť od Alfaker. Alfaker předtím ještě nikdy borůvku nevyráběl. Já k tomu přistupuji trochu s rezervou, protože samozřejmě Alfaker už není to, co bývalo. Ale uvidíme, co z toho vyleze. Borůvku mám hodně ráda, takže si myslím, že jsem měla hodně borůvek už od různých značek. Takže jsem zvědavá, jaký to bude. Řekl bych, že borůvka je zároveň jedna z příchutí, která se může docela hodně lišit výrobce od výrobce, protože je to chuť, která může být pojmutá víc do čajové chutě, taková krémovější, ale může být i víc do ovocný, jako že je to taková svěžejší chuť, skoro až pomalu do citrusu, trošku nakyslá a tak. Takže uvidíme, jaký je tento případ. Přesně. Řekl bych, že v tomhle případě je to rozhodně trošku víc do té krémové chutě teda. Je to hodně jemný, hodně měkká chuť, není to ostrý tolik. Mně na tom vyhovuje to, že to je jak krémový, tak tam cítím, jak už jsem tady říkala, zase trošku punč, protože hodně borůvek, jako třeba od Alvahy Gold, tak tam ta borůvka má takový až skoro alkoholový podton. Takže tohle mi na tom vyhovuje. Přirovnala bych to možná i trošku k Blueberry od Fantazie. A ještě chvilku budu kouřit a pak něco ještě řeknu. Dým teda mě překvapil od Alfakera, většinou ten Alfaker jako záleží samozřejmě, jak ho naložíte, do čeho ho naložíte, nicméně si myslím, že kvalita dýmu je hodně dobrá. Neškrábe to, což se mi poslední dobou u Alfakera stává, ale asi to záleží, jaká várka se člověku dostane pod ruky. Takže z toho hlediska, co se týče dýmivosti, nějakého složení toho tabáku si myslím, že je to dobrý Alfaker, vlhkost střední, jak u Alfakera jsme zvyklí. Takže jako z tohohle hlediska ten tabák je super. Ta chuť je, si myslím, hodně dobrá. Takže je to na velice dobré cestě, samozřejmě ještě se to bude vyvíjet, ta chuť se vyvíjí postupem času, tak uvidíme. Rozhodně se trošku mění pořád. No. Je tam náznak i trošku jiného ovoce, bych řekl, nejenom té borůvky. Takový, je to hrozně špatně popsat teda. 20 minut. Řekla bych, že se ta chuť vyvinula od krémové chuti po výraznou borůvku
lehce svěží. Osobně pro mě je to velké překvapení od Alfakera. Rozhodně si tuhle borůvku nechám, koupím si ji. A krom toho, že je výborná samotná, tak bude ideální do mixu. Vyrábí se i borůvka s mátou, která už předem namixovaná, ale dokážu si ji představit ještě i s něčím jiným, co si každý vymyslí k tomu. Takže za mě rozhodně doporučuju a určitě stojí za to si to koupit. Ta máta by se k tomu určitě skvěle hodila. Řekl bych, že jiná příchuť, která se k tomu mixu hodně hodí, by byla vanilka třeba. Protože jak je to přece jenom jemnější chuť, ale potom to získá trošku větší ostrost a svěžest, tak ta vanilka by tomu dodala takovou příjemnou jemnost, která by balancovala tu příchuť takovou čajovou té borůvky. Ta máta je samozřejmě dobrá, ale tak máta se hodí skoro ke všemu. Ale je to rozhodně skvělá příchuť na míchání, není natolik ostrá nebo výrazná, že by se k tomu nedalo kombinovat různé věci, že by to přebíjelo hrozně různých chutí, to se určitě dá skvěle míchat podle mě. A nedokázal jsem teda přijít na to, jaký ještě jiný tam cítím ovoce, ale je tam trošku něčeho svěžího, není to vloženě citrusový, ale je to, jakmile se ta chuť trošku rozvine z té krémový, tak ze začátku tak je tam ještě, nevím, taková trošku ostrost, asi dá se to shrnout tak, jak si říkal, takový punšový trošku, nevím, jestli je to jenom to, nebo... Já si myslím, že všechny ty borůvky jsou ve finále takový, jak když se to vyvíjí postupně tak, že jsou takový, že tam je trochu ten alkoholový potom. Je to podobný trochu švestce v tom. Možná. Uvidíme příští nabití. Každý nabití může být ve finále. Tak jo, tak kupujte borůvku.